Jo, tak se asi tam dnešního videa a jen tak rychlý info pro začátek. Budu dělat novou sérii, kde reaguju na vaše gameplay, tak pokud byste chtěli, můžete mi na Discord anebo Instagram poslat váš gameplay. Pravděpodobně uděláme speciální roomku na Discord, kam můžete posílat odkazy na vaše gameplay, takže jednoduše půjdete na Discord a tam budete posílat vaše gameplay. Já na ně potom budu reagovat a uvidíme, co jste ve hře dokázali. Takhle se můžete ukázat více hráčům a pokud byste chtěli třeba najít nějaký tým nebo nějakou skupinku lidí, tak ta skupinka lidí se potom může podívat na moje video a podívá se, jestli jste dobrý či nejste. Každopádně v dnešním videu se budeme bavit o možná budoucím, dejme tomu, verzi Fortniteu, dalo by se říci. Každopádně mám pro vás návrh na budoucí Fortnite, který by možná nebyl ani zas tak nesmyslný, protože dost her to udělalo a opravdu u několika z těch her tenhle ten návrh měl opravdu velikánský a hlavně dobrý ohlasy. O čem se bude jednat, jak už podle názvu jste si mohli všimnout, bude se pravděpodobně jednat o, dejme tomu, můj názor na novou verzi Fortniteu, která by možná v budoucnu mohla být, a to by byl Fortnite Classic, a nebo nějaký podobný tohleto jméno. Řeknu vám, o co by šlo, a potom vám řeknu, jaký by to pravděpodobně mohlo mít výhody a jaký by to mělo výhody pro Epic Games. Takže ještě před začátkem, než vám to všechno řeknu, můžete zanechat like, pro více videí si zanechte odběr, nezapomeňte se zapnout zvoneček, protože hodně z vás mi píše, že vám to vyplo zvoneček, a pokud byste mě chtěli podpořit úplně zcela zadarmo, a si můžete zadat support creator code Minmood v item shopu, tím mě opravdu neustále podpoříte a umožníte mi dělat spoustu dalších videí. Taky už jsem momentálně spustil nový členství, takže můžete se podívat teď do tlačítka připojit se a třeba si tam najdete členství speciálně pro vás. Mám tady replay od Mr. Gadem, moc krát děkuju, že si mi to poslal. Bylo to o nervy to poslat, každopádně moc krát děkuju. Každopádně pojďme se už dostat tomu, co by bylo mým návrhem na jakýsi Fortnite Classic. No, samozřejmě jednalo by se o takovou OG verzi Fortniteu. Momentálně máme ve Fortniteu Chapter 2 a je tady spoustu lidí, kteří by chtěli se vrátit do Chapter 1. Budoucí event nám to pravděpodobně možná umožní, protože se říká, že by se mohli vrátit nějaký starý lokace z Chapter 1 a nebo by se pravděpodobně mohli jakýmsi způsobem propojit mapy Chapter 1 a Chapter 2, což by bylo opravdu velice zajímavé, ale dejme tomu, že není to 100% potvrzený a je to pouze jenom teorie. Každopádně, co by bylo tímhle tím způsobem myšleno, když se řekne vlastně Fortnite Classic. No, šlo by o to, že byste měli něco jako starší verzi Fortniteu, třeba v novějším provedení. I když já bych ho pravděpodobně v novějším provedení asi nechtěl a dejme tomu, že udělat to úplně tak, jak to bylo kdysi, taky by to nebylo ono, tolik hráčů by to pravděpodobně nebavilo tak dostatečně dlouhou dobu. Mluvím tady, že třeba máme World of Warcraft a samozřejmě tuhle hru hraju a opravdu od té doby, co se tam přidalo WoW Classic, tak je to opravdu takový strašně OG, že si můžete zaspomínat, když jste poprvé hráli WoWko, jo, ještě prostě tu vanilu, ale ta prostě to klasik je lepší vanila, prostě je to opravdu krásně udělaný. Každopádně u WoWka to mělo opravdu, ale opravdu neuvěřitelný hype a opravdu strašně moc lidí to hraje do dneška. No a Blizzard na tom extrémně vydělal. A jak už víme, tak dejme tomu Epic Games jde taky opravdu hodně po penězích, což není žádný tajemství. Každopádně teďkom by šlo o to, jestli by byli schopni něco takového udělat, protože máme tady Fortnite, který jde určitou linií, což je opravdu super. A jelikož jsme se teďkon hodně bavili o alternativních vesmírech, tak si říkám, že proč by se třeba nemohla vydat další verze hry Fortnite a tam by šlo o alternativní vesmír, dejme tomu třeba z jiného pohledu v Chapter 1 než jsme měli. Abych vám to vysvětlil. Máte spoustu filmů, kde se děje nějaký příběh. Všichni známe třeba film Rychlá zběsilé, známe potom opravdu dalších kupu filmů. No a dejme tomu, že tady tohle je prakticky Fortnite něco jako film. Je to velikánská série několika sezon, kde se pokaždý jde něco jiného. V Chapter 1 se stalo strašně moc věcí, o kterých ještě tak nějak ani moc popravdě netušíme a podle mě nám to Epic Games v budoucnu vysvětlí. No ale dejme tomu, že opravdu hodně filmů má třeba první, druhý díl, ale třetí díl se odehrává před prvním. A teď si vezměte, že by vám Fortnite dal na výběr, jestli se chcete vrátit. Buď to by se to mohlo stát přímo takhle při nějakém live eventu, kdyby nám to ukázali, anebo by mohli vydat alternativní verzi hry, kdyby jsme se mohli podívat zpátky do Chapter 1, což by mohlo být třeba něco jako Fortnite Classic, nebo nějak jinak by se to popřípadě jmenovalo, dejme tomu Fortnite Alternative Space, nebo Alternative World,
Já nevím, jak by se to jmenovalo. Každopádně, měli byste možnost se podívat znovu opět na Chapter 1, ale teď jako z jiného pohledu. Třeba z jiný příběhový linie. Mohli byste se podívat, co se třeba stalo přímo s tou raketou, kam zaletěla, kam se teleportoval Kevin, jo? Co se stalo kompletně s Tilted. Protože víme, že nás cucla černá díra. No a Fortnite si poměrně dost zakládá na opravdu i hodně reálně možných možnostech, co se dějou ve světě. Když se ve Fortniteu děje nějaký live event, tak to má někdy co dočinění vlastně s reálným světem a dejme tomu, že Fortnite opravdu přidal černou díru a my tak nějak jakoby ve skutečnosti nevíme, co je to černá díra. Víme, že černá díra je opravdu prostě, dejme tomu, nějaká věc, která má tak ohromnou energii, že pohltí i světlo. Ale nevíme, co je na druhém konci. Na druhém konci se říká, že černá díra, přes ní se dá cestovat časem. Dejme tomu, že máte bod A a bod B a místo toho, abyste jeli celou tu trasu, tak jednoduše černá díra ohne časoprostor a je to jako kdybyste si vzali pravítko a první centimetr a 30. centimetr jsou od sebe 30 centimetrů. Ale černá díra vám udělá to, že to pravítko prostě ohne na půlku a to je ta zkrácená vzdálenost. To je teorie, který se momentálně asi tak nějak držíme v dnešní době a taky se říká, že černá díra by nás mohla dostat do alternativního vesmíru naší planety a tam by se věci mohly odehrávat vlastně jinak. Protože se tady v reálném světě se mluví i o mnoha vesmírech, vy se tady vlastně můžete rozhodovat a dejme tomu, že třeba v tom jiném alternativním vesmíru jste se rozhodli jinak a prostě váš život funguje úplně jinak v tom jiném vesmíru. No a dejme tomu, že na tohle to podle mě apeluje Fortnite, protože ta černá díra, která vcucla celou mapu, nás akorát teleportovala do alternativního vesmíru. Tady nemůžete říct, že to není možný, protože vy nevíte, co Epic Games dohromady chce. Podle mě to možný je. A je to podle mě i docela dost pravděpodobný, protože měli jsme tady hodně eventů, které na to poukazovali. No a dejme tomu, že tohleto by mohla být další alternativní verze této hry, kdyby se jednalo o další Fortnite, ne přímo Fortnite 2, ale nějaký Fortnite s alternativním příběhem, kdyby jsme se zase mohli dozvědět něco víc. Takže buď to by se to mohlo odehrát přímo ve hře, kde by byl nějaký live event, který by nás teleportoval v čase nebo by nás vrátil do toho vesmíru a tam by jsme pokračovali prostě od začátku, ale s úplně jinou příběhovou linií. Šlo by o to, že prostě jednoduše místo toho, aby jsme se koukali, jak raketa letí, tak bychom měli pohled vlastně od toho, kdo tu raketu sestavil, kdo ji spustil, potom pohled toho, co bylo v té raketě. No, doufám, že víte, jak to myslím. Je to úplně jednoduchý. Prostě budete mít pohled, dejme tomu, úplně z jiný strany. Vy uvidíte víc ten příběh a víc ho pochopíte. A podle mě tohle se ve Fortniteu dřív nebo později stane, protože Fortnite nám bude chtít vysvětlit opravdu podle mě všechny zápletky. A opravdu Fortnite a ten příběh, který se kolem toho točí, je opravdu neuvěřitelný, je opravdu obří a je opravdu extrémně zamotaný. No a já si myslím, že není to tak nesmyslný. Napište mi do komentářů, jestli si myslíte, že by se tohle mohlo stát. Za mě podle mě asi jo, protože dejme tomu, že možná to nevíde jako úplně nová hra s úplně jiným názvem, ale může se to stát v průběhu příběhu. Já vám tady jenom dávám návrh k tomu, jak by to mohlo vypadat, kdyby se z toho udělala další hra. A co by z toho bylo? No, hráči by z toho měli opravdu rozšířený, dejme tomu, pohled na celý příběh Fortniteu. Zaspomínali si, jaký by to bylo OG, jak se vždycky tady hráli, šli jste do Dusty Depotu, šli jste do Tilted. No a Epic Games by z toho mělo nehoráznou spoustu peněz. Protože kdyby tyhle dvě hry na sobě nebyly tolik závislí a každá by byla jiná, tak byste v jedné hře mohli mít třeba OG skiny. Samozřejmě je tykon otázkou, jestli by víc hráčů hrálo ten druhý Fortnite, nebo tenhle ten Fortnite, co momentálně máme. Pravděpodobně by to jeden z těch Fortniteů zabilo, takže což je velikánský mínus a je to opravdu rizikový pro tak velkou společnost jako je Epic Games a celkově pro hru Fortnite, protože je možnost, že by si tu hru mohli opět sami zabít. Proč říkám opět? Je tady opět, protože Fortnite je už, vlastně Fortnite Battle Royale je tady už druhou hrou od Fortniteu, protože nejdřív jste měli Fortnite. Fortnite sám o sobě je Save the World. Tady jde o to, že vy máte zachránit svět a dejme tomu, že od té doby, co přišel Fortnite Battle Royale, tak si zabili ten hlavní Fortnite, který oni měli na mysli. Fortnite Battle Royale nebylo úplně tak nějak hlavní hrou, ale hlavní hrou tady bylo Fortnite Zachraň svět.
Ano, ale ten si bohužel zabili a Fortnite, vlastně Save the World, už teďkon není podporovaný a třeba už ani na zařízeních od Macu nebude mít žádný další aktualizace. Tím se vám i pokud jste si koupili ty nejdražší balíčky do týhletý, dejme tomu jakoby hry, do toho prvního Fortniteu Save the World, tak jste dostali i V-Bucksy do Battle Royale a nějaký ty skiny zdarma, abyste to měli, dejme tomu, jako odškodění. Každopádně to v žádném případě nepřesáhlo tu částku, kterou jste do hry již dali. No, tohle to byla taková moje teorie. A teď už jenom zbývá, abyste do komentářů napsali, jestli se mnou souhlasíte nebo ne. Jestli je to podle vás možný. Podle mě je tohle to docela možný. Každý, kdo řekne ne, tak OK, souhlasím s váma, není to třeba možný, OK? Je to váš názor, ale čistě podle mýho názoru to možný je. A kdybyste přemýšleli jako společnost, která chce vydělat opravdu hodně peněz, tak by vám jenom další hra pomohla. No, však podívejme se jenom na WoWko, to z toho těží peníze, opravdu, ale opravdu strašně moc. Každopádně pro dnešní video to bude všechno, pokud se vám dnešní video líbilo, můžete zanechat like, pro více videí zanechte odběr, popřípadně můžete sdílet mezi své kamarády. My se společně zase ujíme u dalšího videa. Nezapomeňte, budu teďkon streamovat. Máme tady další členství na YouTube. A ano, dámy a pánové, jak jsem říkal, bude nová série, takže mi nezapomeňte posílat vaše klipy. Zatím je můžete posílat odkazy na váš Google Disk, kam si to nahrajete, na Discord a Instagram. Pokud to bude někde jinde, bohužel, tak vám to nebudu přijímat. Chci jenom Discord a Instagram. Každopádně na to pravděpodobně uděláme tu skupinu na Discordu. No nic, my se zase uvidíme u dalšího videa. A zatím, zdarec!